Ahoj, opět jsem hlásí doktor Z a tentokrát s novou sérií z hry Worldbox. Předlouho, 3 měsíce trvalo, než jsme se dostali zpátky k Worldboxu. A my se podíváme znovu na Českou republiku. Já jsem si dokázal tady vytvořit, nebo převést spíš na tom Discord, musí toho Discord botu, novou mapu České republiky, takže teoreticky by mohla být lepší než ta předchozí. Už nejsme teda ohraničeni mořem, už jsme ohraničeni skálou, nebo horama, nebo prostě pevným nějakým útvarem, přes který se nedostanou. Ty hory vypadají, že jsou relativně místy někde, jako tam, kde mají bejt, ne všude samozřejmě, ale někde to vypadá, že to tam jako opravdu je, ty hory, kde to má bejt, takže jo, tady třeba Praha je teda obrovská skála, no ale tak co se dá dělat, ten bot to převádí tak nějak, jak nejlíp dovede, a já to ručně dělat nebudu, to by vypadalo opravdu ošklivě. No a my si dáme opět zase takový ten klasický, to, co jsem dal minule, já jsem teda původní myšlenka toho předchozí série byla vytvořit kraje, které budou bojovat proti sobě, že jo, takže jeho moravský, jeho český, Praha, středočeský a tak dále, prostě proti sobě budou bojovat. To, aniž bych do té mapy nějakým způsobem zasahoval a vytvářel hranice, ať už vodní nebo z té skály, tak to prostě nešlo. Takže na to se vyprdnu a normálně nasadíme lidi do všech koutů z toho světa, nebo toho světa, toho našeho, tady do té České republiky, a uvidíme, jak se jim bude dařit a jaká města oni založí. A já si tady budu se na druhý monitor otevřít mapu, abych si mohl případně, protože samozřejmě nevím, kde všude jsou všechna města, tak abych si mohl případně ta města pojmenovat, založit a tak dále. A uvidíme, pokusím se taky pojmenovávat nová města, nebo města, která jsme minule neměli. No tak hele, dáme to tady. Dáme lidičky, já jsem to do té doby nehrál, takže možná budu trošku, co se ovládání týče, zase tápat, ale to ono se to podá. Tak, kam to dáme ty lidi? Já je dám asi všude, možná oni si to nějak přeberou, že jo? Dáme je všude, nasadíme je a oni si založí ta svá království a bude. Jako doufám, že jich nezvíkne stovka, jo? To by bylo asi blbý. Hej, naťukáme všude možně tady. Minule nebyla Ostrava vůbec, tak tady dáme extra, aby jako měli zase šanci, že se tam něco objeví. Tak, já nevím, to by mohlo stačit asi, co? Je to možný. Dobrá. Na té mapě já jsem tam přidělal normálně tyhle ty nerostné věci, kámen, stříbro, zlato, jsou tam keříky s ovocem, jsou tam i zvířata, úplně nevím, jestli jsou k něčemu extra důležitý, jestli podporujou nějaký jako růst kultury nebo technologie nebo prostě toho království. Každopádně jsou tam lišky, ovce, králíci, kočky, psi, krávy, vlci tam jsou nějací, takže to možná, ty asi budou určitě ovlivňovat některý lidi kolem nich. Je ovlivní, takže roztrhají, no. Dobrá, takže to by bylo, já to pustím asi a uvidíme, co se bude zakládat a postupně to začneme přejmenovávat. Hele, Cheral, to je tady, co to je? To jsou Klatovy. Tyhle, to jsou Klatovy jako vyšitý. Jaj. Dobrý, tak máme Klatovy první. Hele, první založený jsou Klatovy. Tohle je království, co? Království Cheral, takže Klatovy. OK. Já počkej, jak je tady to označení? Tady máme označení... jména světů, jasně. Tady máme království, to jsou Klatovy. A pak máme vesnice, seznam vesnic i Heona. Já nevím, jestli budu přejmenovávat i ty vesnice. No ale to jsou král... Ne, necháme vesnice, asi necháme vesnice vesnicema, protože to pak jako jak pojmenu vesnici Klatovy, ale když bude mít království Klatovy pod sebou další vesnici... To bude bordel. A tak to zkus... Ne, necháme to takhle, když tak to přejmenuju potom, necháme to takhle. Dejte, když tak mi dejte vědět do komentáři, jak to udělat, já nevím, myslím, že necháme jenom království pojmenovaný. A uvidíme, jak se hoši zabydlej a když tak to pak přejmenují. Hele, Ig Empire, tak co nám tady vzniklo, co to je? Uherské hradiště, to už jsme měli, ne?
Když to tady... No ale to je Uherský Hradiště jak vyšitý. A nebo Uherský Brod, ten jsme neměli. A kde je Uherský Brod, ten jsme neměli. Takže aby měl Uherský Brod. Velký blbečku. Tak jo. O! Už to tady vzniká. Už mi to tady vzniká. Co to je tady nad Klatovama? A jo, to nejsou... Hele, dáme to jako Plzeň. Jako jo. Jako, minule jsme Plzeň neměli, co? Tak to dáme jako Plzeň. Plzeň. Tak, dobrý. A Great Avu bude... To je tady. To není úplně Mělník, to je něco... To je jak Roudnice nad Labem, tyjo. Kurňa, to bude dlouhý název, ale dobře. Roudnice nad Labem. Kurňa, se tam vešla Roudnice. Tak jo. Aha, pojďme na to. Ah, ježiš, Čechy. A sakra. Počkej, Roudnice už byla... Ne, existuje. Já už myslel, že už jí... že už byla zničena. Jaj, no. To, OK. Tak to budu muset... Počkej, tak já to nechám pustit. To nechám puštěný a pak... No, to je totiž tohle trošku větší mapa, než byla předtím. Já jsem trošku vygeneroval větší mapu, no, omylem. Tak to bude těch měst a vesnic bude asi spousta, já to budu muset nechat rozběhnout. A no, a pojmenovat to mimo jako nahrávání, protože to by jsme tady byli asi... to by celá série byla jenom pojmenovávání. A v dnešním 37. dílu pojmenovávání vesnic a království ve hře Worldbox God Simulator si pojmenujeme 10 dalších vesnic. Už jsme na čísle 1237. Ne. OK. Wow. Sakra. Oh no. Co jsem to udělal? To je moc vesnic. Ne. Oh no. Bylo by dobrý vědět, kdy se to zastaví, abych mohl začít pojmenovat. No, ale tak já začnu pojmenovávat, abych to neviděl takový... A sakra. To byla chyba. Dobrá, tak jo, tak já jdu pojmenovávat. Boha jeho, co jsem si to vymyslel, tohlensto? No tak, je to pojmenovaný. Je toho víc, než jsem jako myslel, no. No, tak. Pár vesnic, měst, obcí tu je. Snad je to všechno. Jenom tak v rychlosti. Františkovy Lázně, Sokolov, Chomutov, Louny, Lovosice, Rakovník, Plzeň, Klatovy, Strakonice, Vodňany, tedy jich Čech je trošku nezabydlený, Slavonice, Pelřimov, Humpole, Zavličkův Brod, Kolín, Chlumec nad Cidlinou, Dymburk, Praha, Beroun, Mělník, Liberec, Friedland, Trutnov, Dvůr Králové nad Labem, Hořice, Jaroměř, Nové Město, Nadmetují, Žamberk, Litomyšl, Havličkův Brod, Jihlava, Třebíč, Velké Meziříčí, Brno, Znojmo, Břeclav, Veselý nad Moravou, Vyškov, Uherský Brod, Zlíno, Olomouc, Přerov, Valašské Meziříčí, Hranice, Ostrava, Mohelnice, Šternberg, Rýmařov a Město Albrechtice. Pozice je přibližná, nebudu se tady přijít o nějaký centimetry vlevo, vpravo, nahoru, dolů, to je asi jedno víceméně. Zhruba tak nějak jsem to tam dal. Ono se to stejně bude různě rozrůstat. Tak co já jsem ještě udělal tak od začátku, je, že jsem vypl expanzi království. Nejsem si úplně jistý, jestli to bude mít ten efekt, který zamýšlím, aby nevznikala nová království. Jo, dobře, určitě se to potuluje ještě pár chudáků, vidláků, tak aby nezakládali nová království, ale aby se přidali třeba někam. Tak uvidíme, jestli to bude ono, protože určitě to zamezuje tomu, aby ta království už existující nevytvářela nové osady, nové vesnice. No a to si nejsem úplně jistý, jestli to je dobrý jako nápad. Tak uvidíme, ale... Zkusím, já to zkusím pustit, ono se založí, když tak hnedka další vesnice. Když se založí další vesnice... Jo, OK, založila se další vesnice. Tak já to pustím a tyhle prostě budu dopojmenovávat, protože nechám ty vesnice, nebo nechám ta stávající království, aby se rozšiřovala. Dobrá, tohle to bude super, super, to bude Mimoň. Mimoň, to je tam krásně. Dobrá, tak to pustíme. Určitě dojde k tomu, že zrušíme povstání.
zrušíme v určitém bodě povstání, aby se nerozpadala ta království, aby vzniklo zase jedno velký pořádný království, který bude vládnout všem. Ale je dost možný, že to uděláme asi relativně brzo, jo, aby já mimo ní přidám lidičky teda mimochodem. Všichni mají 3 do začátku, minimálně, tak. Aby jsme tady nestrávili zase příliš mnoho hodin. Tak se nám to tady hezky rozrůstá. Jaké je největší království v současnosti? To by mě teda zajímalo. Největší království je Zlín, Havlíčkův Brod, Roudnice nad Labem, Hořice, Louny, Liberec a nejmenší úplně, to Mimoňinové samozřejmě, tak Mělník tam jsem ještě zahlídl. Tak se nám to tady rozšiřuje, Praha se založila tady u skály. Pražská skála zde, tady se nám to nějak rozrůstá, Liberec roste, Friedland ve výběžku, stejně jako město Albrechtice, Ostrava se tady taky tísní ke skále, k hranicím Veselí nad Moravou, Břeclav, Vodňany, ty tady budou mít velké místo, velký prostor na to se rozšiřovat, protože na jich nikdo moc nešel, Plzeň, tam je ta první Plzeň, co se pojmenovala na začátku videa, tak se mi zrušila, tak jsem musel pojmenovat znova, tam se objevila nějaká nová vesnice. A tady máme novou vesnici, pozor, co je pod Berounem, a pod Berounem je Žebrák. Takže ty budeš Žebrák. Ještě jsou tam teda Hořovice, ale Žebrák zní taky dobře. Takže Žebrákovi dáme do startu taky 3 lidi, i těm pozdně přícho... Hej! Já tady mám to puštěný, no, neměl jsem to puštěný, tak Žebrákovi taky dáme 3 lidi do začátku, aspoň aby měli, tak, co tady, Litomyšl se nám rozrůstá, hele, kdo je zatím, kdo teda vládne, kdo je nejvíc, budeme sledovat největší počty, 17 Havlíčkův Brod, Zlín, Uherský Brod, ty bláho, to je vesnic velké Meziříčí a Brno už se tady tísní, hele, Brno už má svého krále, jo. Brno má svého krále normálně, král Hyšů, vládne Brnu, má rád pivo, oblíbené jídlo pivo, určitě nejradši pije Gambrinus, nebo Staropramen, či Krušovice, nebo Budvar, v Brně to mají rádi. Hele, nová vesnice, to bude nový Jičín. Nová vesnice, nový Jičín, že jo, to je takhle jako, počkej, už jsem v Polsku tady, Krakovic, Krakov. Jo, to dáme jako nový Jičín, sice to není zas tak blízko, mohl být klidně Přerov, ne, vlastně Přerov je za hranicí až, tak to bude nový Jičín, ok. Nový Jičín. A budeme sledovat, Žamberk se nám tady rozrůstá, Havlíčku, ježiš, to bude masakr tohlensto. Plzeň, Klatovy, Praha, Berouny větší, Mimoň se nějak nechce, Friedland taky ne, ty jsou v tom výběžku, tak tam je to docela naprd to rozrůstání. Tady máme Vyško, a tady Morava, to bude brutální, tady souboj, hele, to bude něco, tady se to začíná hezky všechno spojovat, propojovat, nebo spíš jako tísnit, napojovat. Ať je nový král z Vodňan, Uchyva, ať je nový král ze Strakonic, mimochodem jaký máme věk, máme 24 let už máme, náš svět je starý 24 let, mezi tím už se vystřídal pár králů, vidíme, jestli máme nějaké nové království, Františkovy lázně, tady máme Františkovy lázně, vždycky když slyším jméno Františkovy lázně, jak si vzpomenu na tu písničku, prostě to nejde nespomenout si. Vodňany, ten jich Čech je stále velmi, velmi prázdný. Nejvíc obyvatel má Uherský Brod, Hořice, Roudnice, Nymburk, Zlín a pak už je Olomouc se 27. Zrychlíme to asi ještě z dvojky na trojku, vidíme, co to udělá. Město Albrechtice, Ostravě se nechce, Ostrava je prokletá tady v těch mých sériích, Mimoň, Friedland ten. Ve Friedlandu, tam jsou 3 lidi a těm je jedno co. Těm je to jedno.
ty nehrajou. Lovosice tady, jedou roudnice nad Labem, dobře. Kde byl ten Havlíčkův Brod? 35, Veselý nad Morovou, 23 lidí, Brno 36, o Brno, Brno má druhou vesnici, sdíláš srandu. Počkej, to není ono, tohle je ono. Ano, Brno založilo novou vesnici. Brno jede. Brno teda, to je první vesnice, druhá. Ne, Sokolov má ještě druhou vesnici. Okej, tak už nám to tady začíná. Už se nám to tady začíná rozrůstat. Schválně, kde bude první válka. A tady taky Havlíčkův Brod se rozrostl. Jole, Slitomyšl, další vesnice Litomyšle. Zlín. Liberec. Chlumec nad Cidlinou. Rychle zabrat, co to jde. Mě zajímá, jestli tam je naprogramováno jako nějaký počet obyvatel, od kterého oni se rozrůstají. Roudnice nad Labem. Můžeme se kouknout na nějaký ten kulturní level, jestli máme seznam kultur, level 3, vidím level 4, ale i dokonce tady někde, tady level 4, to je, škoda, že tady není seznam těch království, které jsou pod tou danou kulturou. By bylo dobré, tak zatím, co se největšího počtu obyvatel týče, ano, 54 roudnice nad Labem, má dvě vesnice má i Zlín se 49 lidmi, 48 lidí má Brno, dvě vesnice taktéž vlastní, stejně jako Liberec, který má pouze o dva obyvatele méně, z 45 a jednou vesnicí je pak Uherský Brod. Dvě vesnice už mají i Sokolov a Havlíčku v Brodce, 43 lidmi, stejný počet má pak Hořice, ale pouze s jednou vesnicí. No ty kráso, to jsou věci, tady dvě vesnice Plzeň. Okej, žádný vojáci zatím, myslím, že jsem tam neviděl. Nula vojáků, tak to by... Zatím asi nehrozí nějaký boj. Rýmařov, tady Šternberg založil novou vesnici. Friedland zaostává těžce zaostává. I Františkovy Lázně už jsou dál, dokonce i Ostrava. Ostrava trošku už se rozrostla, naštěstí má prostor, tak pokud jí to zabere Jičín, který vznikl až později a už je na stejné úrovni. Jo. Hranice tady bylo, brzo asi někoho pohltí. O, Litomyšl, ta je vždycky schovaná, ta Litomyšl tam, ten název, to je taky vtipný. Havlíčkův Brod, tady vznikají ve spousta vesnic. Mělník má stejnou barvu jako Mimoň, no tak to nevím, jak ta hra tady udělala. A Chlumec nad Cidlinou, asi omezené množství barev, nebo velká náhoda. Vodňany se rozrůstají. Klatovi všichni rostou. Praha nemá zatím druhou vesnici. Obsadila Skálu. Jak to vypadá v Praze? Tak co, jak je v Praze? Lidi stavěj. Byla založena nová vesnice. Jajajajaj. Loudy mají novou vesnici. To je vesnic. Friedland zápasí s nedostatkem obyvatel. Veselý nad Moravou. Tady snaží zabrat ten jižní, možná spíš jihovýchodní část. Nové vesnice byly založeny opět. Upon, co jsou Františkovy Lázně. Rakoví, všichni už zakládají nové vesnice. Takže, ale žádné nové jakoby království. Tak to je paráda, to až mi tady zase začne dělat Braigl v těch nových království, tak to bude peklo. Brno, Velké Meziříčí, Vyškov tady přeskočilo Brno, Brno jede. Kdo má nejvíc obyvatel? Aktuálně je to Roudnice nad Labem, Zlín a pak Brno a už se tu začíná zbrojit. Roudnice nad Labem má nejvíce 11 vojáků, z 10 pak Zlín, tady bylo 9, myslím, že Sokolov z 9 vojáky, 8 vojáků má Humpolec, 7 Litomyšl, 10 vojáků, co bylo, Turnov, 8 Velké Meziříčí, 7, tady bylo 7 někde, Dvůr Králové nad Labem, tři kráso, ty jedou, to budou, první války už se dějí,
A to je v roce 42 ve druhém měsíci. Turnov vyhlásil válku Liberci. Ten si teda... Jo, tady. Furt koukám na ten Trutnov. Ty, fakt je Trutnov vedle Turnova? To jsem zjistil až teďka. Turnov vyhlásil válku Liberci a Roudnice nad Labem vyhlásila válku Mělníku. Tak, to bude pecka tady. Už se tady schyluje, jsou armády nějaké. Jednotky už se tady budou blížit. Liberec útočí se svým generálem. To je Erido, generál Erido. Jeho zbraně klacek plus 2 poškození. Jde na průzkum, zkoumá turnovské území a zatím se stahuje. Tady pozor, tady družina liberecká. Igabaga se svým věrným klackem a enemy jdou do útoku a útočí, pozor, tady se snaží zabít Ašiho, starého 50letého chamtivého a moudrého turnovana, který náhodou byl v okolí a dostává klackem po tlamě a už je doklackován, klacek jeden. Takže Liberec útočí, když Turno vyhlásil válku. Roudnice útočila na Mělník, ale Mělník šel do protiútoku a Roudnice má už 3 vesnice? Je to možné? Je to možné? Pojďme na top. Ano, 3 vesnice, je to první. První království se 3 vesnicemi. Roudnice jede teda, ty bláho. Brno na druhém místě, Brno se drží. Zlín, Havlíčkův Brod. Ta Morava nějak tady se drží v topce. Čechy nějak lehce zaostávají. Nebo mají první místo, to jo, ale Morava nás tady kvantitativně přehrává zatím. Zlín, rozrostlý Brno. Co ta Ostrava? Ostravě se nechce. Rýmařov, či je tohle? Jaroměř si tady založila vesnici. Beroun vyhlásil válku žebráku. No, tak to bude jasné. Louny Chomutovu. Ano, a Jihlava Třebíči, teď se to tady bude válčit, teď to bude... Myslíte, že bych měl teďka vypnout, dejte mi vědět do komentářů, jestli teďka rovnou vypnout to povstání, aby se nerozpadala ta království. Asi ne, já to vypnu rovnou a nebudou se rozpadat království a nebudou vznikat nový do nekonečna. A tak, jak to bude, tak to bude. Byla založena nová vesnice Avolork. Ostrava založila novou vesnici, ty bláho, nekecej, to je pecka, tak dobrý. Hele, já si myslím, že tady takhle pro začátek, a teda upřímně nevím, kolik jsem, jak to mám nahrát, a to by mohlo stačit časově, protože tam bylo strašně dlouho, jsem pojmenovával ty vesnice, ta království. Takže teď se nám to tady všechno mele, válčí se to Havlíčkův Brod s Třebíčem, Nepomuk s Žebrákem. Žebrák, to jsou chudáci, tyjo, to jsou žebráci, všichni vyhlásili válku. Mop, nový král v Mělníku, Třebíč, Klatovi vyhlásil Plzni válku, to vyhlásili Veselý, Veselý nad Moravou bylo zničeno. Uherský Brod zmasakroval Veselý nad Moravou. Oh no. První zničené království bylo Veselý nad Moravou. Je to ono? Asi jo, ne? Koukám, jestli tady není nějaký zhořelý baráček. Ne, tady něco je? A to bylo nějaký, no nic, ok, to je ve 13. roce, to už jsem daleko, to nic. Takže první naše pojmenované království, které bylo zničeno, bylo Veselý nad Moravou, rest in pieces. A jo, Morava bude velmi zajímavá, ale i Čechy tady je strašný bordel. Jižní Čechy, ty jsou v klidu, tam není problém. Ostrava si tady ostraví sama, no a jo, to bude krásný, tak... Dejte mi vědět do komentářů, jaké želízko v ohni máte vy, jaké město, jakou obec, komu fandíte. A my se, jako vždy uvidíme, zase někdy příště. Tak čau.